rodinné a socioekonomické faktory. Děkuji. O 5 sekund jsem přetáhl, 15 hodin 5 vteřin. Myslím, že to tady máme pronajaté do 3, překladatelé tlumočníky máme taky do 3, takže já dávám prostor možná k jedné otázce a k jedné odpovědi nebo k jednomu příspěvku do diskuze. Děkuji. A chtěl bych tedy ještě jednou poděkovat organizátorům konference, že nám umožnili se tady takhle setkat. Vám bych chtěl poděkovat za pozornost, všem účastníkům za aktivní příspěvky a těším se na nějakou další spolupráci v budoucnosti.